Na dnešní akci se sešlo ke 140 dětem z mateřských školek Dobětice, Rabasova a Skřivánek. Je to akce pořádaná naším klubem společně se základní školou Rabasova. Vlastně akce k měsíci náborů, kterou pořádá fotbalová asociace České republiky. Je připraveno 12 atrakcí. Vesměs jsou to stanoviště pohybových her různých. Není to zaměřeno jenom vyloženě na fotbal, ale děti si zaskáčou v pytlích, hrajou si na mašinky, přetahování lanem, všechno takové ty dětské hry, které k tomu mládí patří. Dnešní měsíc náboru je vybraný ve škole, aby si všichni uvědomili, že pohyb musí začít hlavně ve škole u rodičů a u učitelů, kteří by ty děti měli naučit mít rádi pohyb. Proto jsme to dneska spolu se základní školou Rabasova, která spolupracuje s jediným profesionálním klubem v Ústí nad Labem, a to je FK Arma Ústí nad Labem. Je tady spolupráce na bázi žáků v 5. 6. tříd. Plánuje se do budoucna, je to samozřejmě navazovat. Tahle spolupráce je dobrá a děti se můžou věnovat sportu i v rámci školy, i po škole, což je vlastně dneska donutí k tomu se hýbat. Ženský fotbal v Ústí nad Labem se vyskytuje zhruba 10 let. Loni jsme měli slavnostní akci, kdy jsme oslavili 10. výročí. Prošlo to různými obměnami, už má klub asi čtvrtý název. Teď funguje pod FK Ústí nad Labem, kdy vlastně jsme rozšířili ženský fotbal na juniorskou kategorii a vlastně teďka by měla být třetí mládežnická, což budou přípravky. Ten pocit, když dáte gól, můžete to slavit hned, je to úplně něco jiného než třeba tancování, tam musíte celý den čekat. Ale u toho fotbalu je to hned, je to ta euforie, to nadšení, to, že dáte toho góla, takže před tohle. Já myslím, že to zase tak tvrdý sport není a hlavně my děti rozvíjíme od malička všestranně. Že oni nehrajou jenom fotbal, že by měli furt míč, ale plavou, hrajou florbal, mají tam gymnastiku, všechno, mají vlastně do všeho rozvoj, do všech sportů. Jo, takže kdyby se potom rozhodli, že chtějí dělat něco jiného, tak určitě jako neztratějí. Náročná akce to není, dá se to zorganizovat s klukama ze starších žáků, s dorostencema, který jsou na těch jakoby pořadatel na těch jednotlivých stanovištích, a myslím si, že je trošinku organizačně schopný i ve spolupráci s námi, ať už s Fačerem nebo s Ústeckým krajským fotbalovým svazem, je schopen takovouhle akci zorganizovat a ten efekt určitě pro ten klub nějaký přinese. Funguje materiální podpora, která je zhruba ve výši 20 tisíc, to znamená balóny, 15 míčů, rozlišovací trika, děti dostanou náramky, dostanou nafukovací balónky, dostanou medaile, dnes po dnešním náboru tomu nebude jinak, takže si myslím, že tohle je ten efekt materiální a spokojenost dětí. Potom finanční podpora je ve výši 10 tisíc, kterou dostanou na zajištění té akce, to je třeba včetně dopravy těch dětí na tu akci. A další ještě podpora je ze strany okresního fotbalového svazu, ta se většinou využívá na sladkosti a pitný režim, a z krajského fotbalového svazu děti dostávají medaile a další náklady, které jsou spojené s touto akcí. Kluci, co se vám tady dneska nejvíc líbilo? Mně ten fotbal. Mně se líbil taky ten fotbal. Mně se líbilo skákání v tom kvěli. Holky, co se vám tady nejvíc dneska líbilo? Mně se líbilo, jak jsme koupali na tu bránu. Mně se líbily ty barvy. Mně se tady líbilo úplně všechno.